Nádherný rubens. Nádherné samičky. Všimněte si těch jemných valérů. Té modelace. Všímám si především ženských předností. Viděl jsem už tolik nahých žen, inspektore. A některé zůstaly krásné i v rigor mortis. Vikomt se sice nestýkal se ženami na pitevním stole, ale měl jich v rukou nejméně tolik, co vy, doktore. Nechápu, proč se ještě obehnal touhletou sbírkou na hotinek. Stále ho nejméně 100násobek toho, co utratil s milenkami. Mnohdy platíme jakoukoliv cenu, jen abychom prchli z holé skutečnosti k nahému ideálu. Překrásná sbírka. Škoda, že jsem Vikonta nepoznal dříve. Je mi líto, že vám ho mohu představit až dnes. Vicomte Gontran de Signole. Jednou krátce, dvakrát dlouze. Madame Bourdenová. Uveďte ji, prosím, do Vicomtova pokoje. Třikrát krátce. Markýza de la Tour Noir. Uveďte ji do hudebního salonu. Pro obě ty ženy Vicomte pořád ještě je.
Plukovník Bourdin a markýz de la Tournoire. Měli bychom tak odvést v 8. Pánové jsou přesní. Uveďte je do kuřáckého salonu. Proč vy tak rád aranžujete nechutné výstupy? Naše povolání, doktore, nás nutí dělat nechutnosti. Právě jste políčil na škodnou. Včera vikomt doprovázel markýzu a paní Bourdinovou do divadla. Ostatně byli tam i jejich manželé. Hned z rána jsem zařídil, aby bylo oběma dámám doručeno Signolesovo naléhavé pozvání. Radši fixluju, než abych poctivě prohrával. Kdy budete hotov? Asi tak za hodinu. Bavte se dobře, příteli. A hlavně ho zase důkladně posešívejte. V salonech se mu říkalo krasavec, Signole. Chvěl se po celém těle. Div, že se neudusil. Byl zvykle bledý. Ufažel omel couvne. Zbabělec. Zbabělec, Signore, to je pěkný titulek do novin, co říkáte? Ženy ho zbožňovali, teď jim budou pohrdat. Nejsem zvyklá čekat. Doufám, že se to už nestane. Ne, už nikdy. Jean, inspektor Siret. Stalo se něco? Zrovna jsem vám chtěl položit stejnou otázku, markýzo. Proč zrovna mě? Protože znáte vikomta lépe než kdokoliv jiný. Protože vikomt je mrtev. Máte celou, máte pořád co chtít. A já chci, abyste chtěl. Žízeň, neuhasíš jednou provždy. Přichází znovu a znovu. Žízeň přichází znovu, ale stejný nápoj záhy umrzí. Moře. Slané moře. Hluboké moře. Severní moře. Příboj. Trápíte mě, markýzo. Vždycky lepší, než abych vás nudila. Mohu vám pomoci? Paní Bourdinová? Netušila jsem, že vikomt pozval také vás, inspektore. Nebo jste tu snad služebně? Bohužel ano.
Pak vám ovšem mohu předat korpus delikty. Gontráne, lásko, laskej mne stále ve svých snech. Hvězdy na studeném nebi vyhoří, ale jejich světlo zůstane. Marquise de la Tour Noire je paroháč. Doufám, že jste se už postarala o to, aby mu váš manžel nemusel závidět. Vida. Policajti bývají někdy i vtipní. Začnu se o ně zajímat. Ano. Ale co Gontran de Signole? Gontran? Nezáleží mi na něm. Chápu. Teď už ne. Je přece mrtvý. Pozdě. Měla by se ušít. Ještě nedávno si říkal, nechoď. Ještě není tak pozdě. Nechci, abys měla nepříjemnosti. Nebudu je mít. Manžel ví, kde jsem. A co právě dělám? Ty jsi mu to řekla. Neumím lhát, lháři. A on? Oddychl si. Zbavil si ho trapných pocitů a fyzické námahy. Může se teď aspoň dlouho, do noci, věnovat psaní své učebnice strategie. Až budu mít souboje, zvolím pistoli. Tou protivníka určitě zabiju. Tou protivníka určitě zabiju? Mrtev? A, Markýzi. Škoda. Je zrovna na tahu. Garde. Máte podezření, že jde o násilnou smrt? Nejenom to, plukovníku. Inspektor podezírá mne. Vás? Vás ostatně také. Doufám, inspektore, že vyvrátíte tvrzení pana Marquise de la Tour Noire. Však? Ztrácíte dámu, Markýzi. Rád obětuji dámu, získám-li tím partii. Ano. Můžete mi odpovědět, inspektore. Markýz přehání. Chtěl jsem se jen přeptat na vaše dojmy z divadla. Pokud jde o mě, první jednání jsem prozíval, druhé prospal. A třetí bylo zábavnější? To rozhodně. Postaral se o to náš zesnulý přítel. Tam ten muž se na mě pořád dívá. Znáte ho? Vůbec ne. To individuum mě kazí požitek z hudby. Nevšimejte si toho. Kdybychom se měli zabývat všemi drzými lidmi, kteří nás obtěžují, nebralo by to konce. Nemohu připustit, aby vás ten neznámý obtěžoval. Seďte, Vikonte, prosím vás. Ten člověk uráží i mne. Pozval jsem vás já a šli jste do divadla jen kvůli mě. Pane,
Díváte se na tu dámu způsobem, který nemohu strpět. Vlezte mi na záda. Nutíte mě, abych překročil jisté meze. Hlupáku. Potom si vyměnili navštívenky. To je vše, inspektore. Škoda, že zrovna dnes nemáte chuť zabíhat do podrobností, Markýzo. Inspektora by určitě zajímali. To individuum mě kazí požitek z hudby. Nevšímejte si toho. Kdybychom se měli zabývat všemi drzými lidmi, kteří nás obtěžují, nebralo by to konce. Nemohu připustit, aby vás ten neznámý obtěžoval. Seďte, vikomte. Prosím vás. Ten člověk uráží i mne. Pozval jsem vás já a šli jste do divadla jen kvůli mně. Teď je to opravdu všechno. Paní Burdenová má opravdu skvělé pozorovací schopnosti. Měl byste se o ní zmínit šéfovi, inspektore. Myslím, že vaše pozorovací schopnosti nejsou o nic horší. Jenomže vám zřejmě nevadí, že vaše žena ochotně přijímala dvornosti Gontrana de Signole. Máte pravdu, nevadí mi to. Dokonce jsem se tím nesmírně bavil. Vikont se přece dvořil každé sukni. Kdyby mu byla markýza lhostejná, byl bych to považoval za urážku. Jste na tahu, inspektore. Nenávidíte Gontrána, příteli. Ještě teď ho nenávidíte. Rád byste i nadále nosil masku nadřazenosti a lhostejnosti. Ale já vám to nedovolím. Vicomte Gontrán de Signole se k vám choval zcela nevhodně. Drahý příteli, když jsem se dozvěděla, že máte milenku, kterou máte rád, málo vás zajímalo, jestli se mě někdo dvoří nebo ne. Řekla jsem vám, jak mě to bolí. Řekla jsem, jako dnes říkáte vy. Kompromitujete madame de Servi, mě trápíte a zesměšňujete. Co jste mě odpověděl? Dal jste mě jasně najevo, že jsem volná. Že manželství rozumných lidí je spojení zájmů. Sociální pouto, ne však mravní pouto. Dal jste mě najevo, že vaše milenka je neskonale lepší než já. Svůdnější, ženštější. To jste řekl. Ženštější. A od té doby chodíme do společnosti společně. Vracíme se společně, ale potom jdeme každý do své ložnice. Prosím vás, snažně vás prosím, abyste Vikomtovi nedovolovala takové nevkusné pronásledování. Vy žárlíte. Nechci být směšný. A jestli ještě uvidím toho krasavce, jak vám mluví u samého krku, vlastně u samých ňader, tak... Snad nejste zamilovaný. Člověk se zamiluje i do méně hezkých žen. Ale já už nemiluji vás. Žádné hlouposti, prosím. Je konec. V poslední době se mě strašně líbíte. To bude půstem. Půste? Podívejte se. Od rozchodu s paní de Servi jste měl, pokud vím, 4 milenky. To však byly děvky. Jak jinak si mám vysvětlit hlouposti dnešního večera, než dočasným půstem? Znovu jsem se do vás zamiloval. Podívejme se. Tak vy byste chtěl... Začít znovu? Ano, milostivá. Jsem stejně dobrá jako vaše děvky? Buďte upřímný. Tisíckrát lepší. A kolik vás stála ta nejlepší z nich? Co pak já vím?
Měl byste to vědět. Podívejte se, vezmeme mírnou střední cenu. 5000 měsíčně. Je to asi tak? No ano, asi tolik. Dobrá, příteli. Dejte mi 5000 a sem počínaje dneškem vaše. Vy jste se zbláznila. Tak dobrou noc. Keto. To je hloupé. Znáte mou podmínku. 5000. Každý měsíc 5000, vážený příteli. Nebo vás pošlu k vašim děvkám. V skutku 5000 vlastní ženě za jedno vyspání? Za měsíc, staroušku. Za měsíc. Vždyť říkám, za jedno vyspání. Nechutné. Originální. Peníze, které by schrábla nějaká mrcha, zůstanou ve vaší domácnosti. V nezákonné lásce, inspektore, milujeme opravdu jen to, co stojí hodně peněz. Myslím, že ti budu platit, miláčku. Nebudou to zbytečně vyhozené peníze? Netušil jsem, Markizo, že vaše hrubost nezná mezí. Naučil jste mě tomu vy, příteli. Spím s vámi, ale miluji vikomta. A on miloval mě. On mě miluje. Nebyla jsem první. Vím. Ale poslední. Poslední. Markýza de la Tournoir, poslední děvko z babělce Signole! Něco vám prozradím, inspektore. Těšilo mě, že náš vtipný hrdina, který se uměl tak pěkně chovat a tak pěkně oblékat, riskuje život v souboji s bezvýznamným člověkem. Číhal jsem na strach v jeho zorničkách. A dočkal jsem se. Ano, madam. Váš krasavec se třásl strach. Co lišu a špiním? Plukovníku třásl se. Vím, inspektore. Souboje jsou zakázány. Ale když on nás požádal, abychom byli jeho sekundanty, nemohli jsme odmítnout. Chcete vážný souboj? Velmi vážný. Na kordy? Zřídka se stává, že souboj na kordy končí smrti. Opatrnost nutí protivníka uchovávat dostatečnou vzdálenost. A kord nezajede hluboko. Tedy pistole? Ano. Necháte nám volnost dojednat ostatní? 20 kroků. Na povel zvedat zbraň. Od pasu. Nesklánět zdviženou paži. Střídavě střílet až do vážného zranění. To jsou skvělé podmínky. Vy jste tedy na Vikomtovi nepozoroval známky neklidu? Ne. Je přece všeobecně známo, že z pistole střílel dobře. Měl velkou šanci. Plukovník zřejmě nepochopil, že jsem měl na mysli naši druhou návštěvu. Sotva měl sílu vstát, aby nás přivítal. Už se neodvažoval ani promluvit. Vyřknout jediné slovo, abychom všechno neuhodli ze změny jeho hlasu. Všechno je ujednáno tak, jak jste určil. Váš protivník zprvu požadoval výhody uraženého, ale když jsme mu sdělili podmínky, okamžitě přijal. Jeho svědci jsou oba vojáci. Děkuji. Promiňte, ale musíme už jít. Je třeba zajistit dobrého lékaře. Souboj může skončit vážným zraněním. To víte, střely nežertují. Musíme určit místo poblíž nějakého domu, abychom tam mrtvého odnesli. Děkuji.
konečně. Omluvte mě prosím na chvíli. Doktor Lacassagne, právě výmul z Vicomtova mozku střel. Jistě chápete, že mě nesmírně zajímá. Střela byla vypálena z bezprostřední blízkosti. Smrt nastala okamžitě. Zásah! Už pátý v řadě. Gratuluji. Až budu mít souboj, inspektore. Zvolím pistoli. Pak protivníka určitě zabijete. Ale máte pochybnosti? Znal jsem ho ze střelnice. Mohu už pána připravit? Říkal jste, Cezare, že pán byl nesvůj už po první návštěvě sekundantů. Jste si tím naprosto jist? Znám Vicomta Gontrana de Signoli. Od jeho 6 let. 3. října by mu bylo 30. Holvát. Budu mít souboj, Cezare. Mými sekundanty jsou Marquis de la Tour Noir a plukovník Bourdain. Jejich jména budou mít v novinách váhu. Ano, ano. Strašný souboj. Cezare, přineste mi do pokoje láhev chlazeného rumu. Pán nikdy nepil rum. Když jsem mu přinesl láhev, požádal o 7 skleniček. Ne, já sám.
se na Markýzu díval tak nestoudně. Chulvát! Neznámý člověk upře drze pohled na milovanou ženu a najednou vnese do vašeho života zmatek. Není to pobuřující? A co se dělo po druhé návštěvě sekundantů? Pán si vyžádal knihu barona Devu, spis o střelcích z pistole. Kdyby ten člověk nebyl dobrý střelec, pane, přijal by vůbec tu nebezpečnou zbraň? Ty smrtelné podmínky? Hloupá historka. Ráno času dost, abych se tím zabýval. Nejdřív se vyspím. Musím být klidný. Šel jsem si také lehnout. Ale nemohl jsem usnout. Stále nade mnou přecházel. K ránu jsem ho zastihl v hudebním salonu. Musím být rázný. Dostane strach. Není vám dobře, pane? Jsem naprosto klidný. Klidný. Rozumíte? Jděte si lehnout, Cezare. To byla jeho poslední slova. Zaslechl jste v skutku pouze jediný výstřel? Ano. Připravoval jsem pánovi ranní koupel. Jasná sebevražda, inspektore. Sebevražda? Snad. Ale rozhodně ne tak docela jasná. Musím teď pánovi připravit smoking. To bude nejspíš kolega Goron. Pošlete ho za mnou. Jste tvrdohlavý jako mezek, inspektore. Zbývá ještě mnoho minut, v nich se mnoho událo. A já zatím nevím, co. To se už nikdy nedovíte. Jediný svědek je mrtev. Pak nezbývá, než ztracené domyslet. Výplody fantazie nemohou nahradit fakta. Fantazie vychází z faktů. A může překlenout v řetězci událostí scházející články.
Víte přece stejně dobře jako já, že bez fantazie by většina nejasných úmrtí nebyla nikdy objasněna. Bylo mu v posteli horko. Nemohl usnout. S Kordem by riskoval méně. S pistolí má však naději, že přece jen přinutí protivníka, aby nakonec couvl. Udělal, co byla jeho povinnost. Blahopřejeme, Gondriane. Souboj. Už se tomu nemůže vyhnout. Chce jej. Rozhodnutí je pevné. A najednou cítí, že při všem úsilí ducha, při všem vypětí vůle, nebude mít ani dost síly, aby došel až na místo střetnutí. Může mít člověk strach proti své vůli? Zítra o tom čase bude už možná mrtev. To já, které na něj hledí ze zrcadla, už nebude. Je tu, dívá se na sebe, cítí, že žije. A za 24 hodin bude ležet na posteli. Oči zatlačené, studený, neživý, zaniklý. Thank you.
co dělat. Co si počít. Musím být energický. Rozhodne se pro generální zkoušku v hudebním salonu. 16, 17, 18, 19, 20. Bál se smrti a bál se posměchu. Našel jste ho? Ano. Pane Lamele, přál bych si, abyste se na vlastní oči přesvědčil, že se váš soupeř nemohl dostavit ve stanovenou dobu na určené místo. Tímhle nemám nic společného. Dostal jsem peníze za souboj. Dostal jste peníze? Za souboj s Vicomtem? Jsem v Paříži teprve krátce. Nedávno jsem prohrál v důstojnickém klubu velkou částku v pokru. Plukovník Bourdain mi slíbil pomoc. Kolik vám nabídl? Sjednal mi schůzku s jednou dámou. Ta mi slíbila 3000 okamžitě a další 3 po souboji. Jméno té dámy? Neznám. To od ní jste dostal vstupenku do opery. Pane, díváte se na tu dámu způsobem, který nemohu strpět. Prosím, abyste toho nechal. Vlezte mi na záda. Nutíte mě, abych překročil jisté meze. Hlupáku. Oba jsme riskovali život, inspektore. Vy jste byl ochoten zabít nebo dát se zabít pro pouhých 6000? Někdy je člověk nucen zabít nebo dát se zabít pro pouhé nic. Byl jste přece taky na frontě. Pokud jsem dobře rozuměl, dluží vám ta dáma 3000. Souboj se nekonal. Ne však vaší vinou. Ta dáma je velmi solidní. Čeká na vás v kuřáckém salonu. Že jsem nemohl splnit všechny podmínky naší úmluvy. To je v pořádku, pane Lamele. Chtěla jsem, aby byl mrtev. Chtěla jsem, aby zemřel, dokud na mě myslí. Dokud mě cítí. Dokud mě chce. Zabít milence, až nás opustí. Msta. Přinutit prchavé, aby trvalo věčně. Muselo se to stát.
Ale přece nemohu jít na souboj. Zbabělec. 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 Vyzval jsem ho na souboj. Proč v bílém? Pán jej měl nejraději. Pán tu hrobku nechal postavit před 5 lety, po návratu z Florencie. Co je tam vyryto? V pravdě se ve svých žádostech klame, neboť touží po věcech podléhajících zmaru.
Poštovní úřad Vítov, napřímo vedoucí znamínko. Jo, malý moment. Můžete diktovat, ano. Ano. Do týdne. Ano. Odpovězte i hned. Ano. Noclehy zajištěny v Budapešti. Soukromí. Ano. Čedok Hradec. Naschledanou. Klímo. Tady máte ještě jeden telegram do JZD. Jo. Tak to mám strašnou radost, pane pošmistr. To mi můžete věřit. Kroutilům zase píše kluk z Indie. Tady je jeden dopis pro paní skladní. To je zase určitě odpověď na inzerát. Možná značka Šťastný život ve dvou. Ale nechte si ty průpovídky, Šmíde. Znáte přece článek 6, odstavec 1 a 2. Už jsem vám kolikrát říkal, že poštovní tajemství je uloženo zákonem, který ukládá pracovníkům v poštovní službě zachovávat poštovní tajemství. No já ho snad nezachovávám, prosím vás, odvírám já snad uzavřený zásilky, nebo čtu já zavřený dopisy. Proti světlu nečtu. V článku 2 se taky říká, že nesmíte ani pátrat po obsahu uzavřený zásilky. No já snad pátrám, prosím vás, já jenom psychologicky odhaduju, co by tak těch dopisech mohlo být, že? A že se většinou strefím, za to já nemůžu, to dělat ta moje znalost lidských povah. Tak se tady mějte. Tak jsem tady, pane pošmistr. Dobrý den, paní Mandousová. Dobrý. Co pak nám nesete? Na klice od branky jsem měla tenhle lístek. To psal Klíma. Byla jsem v Konzumu, to nemohl počkat. Paní Mandousová, poštovní doručovatel není povinen čekat, to za prvé. Za druhé vám nefunguje zvonek, takže vám Klíma musí házet kamínky na okno nebo pokřikovat, pokud jste vůbec doma. Za třetí, když vám ukradli schránku, tak si musíte pořídit jinou. A když nejsem doma, tak mi to má strčit za kliku. Já se přece nebudu lítat kvůli každý vlasti nebo pohlednici. Budete muset, paní Mandousová. Protože pošta má právo zastavit doručování do domů, které jsou uzavřeny a kde nefunguje zvonek, víte? A když vám ukradli schránku, tak se vám budou zásilky ukládat u nás na poště. No tak na to nemáte právo, já si budu stěžovat. To můžete, paní Mandousová, ale napřed se informujte o některých zásadách doručování. Víte, například článek 66, odevzdací místo, nebo článek 67, omezení doručování. Zemědělci, zdraví ministerstvo Víkovských spojů. Dobrý den. Buď zdrav, dobrý. Tak mi tu vlastu dejte, no. Odběrní lhůta je až po skončení doručování mezi 16. a 18. hodinou, neboli až se vrátí Klíma. Už ten mizera! Já se tomu Mandousovi ani nedivím. Víš, že ještě ve svém věku jezdí na farmu do Staňkova? Jo, a někdy tam zůstane i 3 dny. No co, Jirek si tam slušně vydělá a hlavně nemusí od rána do večera poslouchat její jeremiády. Tady jsem ti dones potvrzení převzetí zásílek. No. Takový družstvo, taky už byste mohli mít podatelnu. Já, syn tě, Vášku, podatelnu. Já jsem rád, že ženu lidi na obyčejný papírování. No. A co ty, nepřijdeš nám vožních píchnout s výplatama pro brigádníky? Ty seš dobrý předsedo. Nevíš, kdo by dělal tohle? Vášku, na to by přece stačila průměrně inteligentní ženská, ne? Jenže kde ji mám vzít? Víš, jak dlouho mám podanou žádost o přidělení další síly? Nejsou lidi, no. Jo, tak si nějakou vyhlídni, nalákej ji sem, no a slíbí, že když bude hodná, takže ji dostaneš poště, no. Ty seš samej pol. Jenže to už není dávno pravda, aby se sem holky drali. Jo, Václave, prosím tě, no. A mohl bys přijít vysvětlit velectěný paní účetní Jandovi, jak se přepočítává hodina pro brigádníky? No to i to nemůže vysvětlit Janda. A prosím tě, Vášku, to nejsou kupecký počty. Když jí koupil japonskou kalkulačku, aby vypadala důležitá, pořád jsou to jen a jen hokináři. Tak proč jí nepošleš do kurzu? Nejsou lidi, to přece víš, ne? Tady máš novou štampilku.
Milátko, Vašiček je má rád bohatě posypané tvarohem a máslo vedle knedlíku. To z loňských jahod zavařovaných, čerstvých by byly lepší. Z prvních čerstvých už budu dělat sama. Co myslíš, Vašičku, stihnete to do té doby? Já nevím, máme toho teď moc. Jo, musíš taky ukázat mi radce ten italský strojek na ovoce. Musíte se domluvit, Milatko. Já už jsem mluvila s panem farářem. Musím zajet do Hradce kvůli šatům. Myslíš, Vendulko, že si mám nechat ušít vyloženě letní a... nebo spíš podzimní? Závojičky se prej už nenosí. Já tomu nerozumím, Milado. A v letě to ještě asi nepůjde. Dál. Nazdar, Vašku, dobrý večer. Zdravím, Josef. Potřeba se domluvit. Já vím, mě říkal Klíma, že mě scháníš kvůli nějakým známkám. Ale víš, psal mi kamarád, že schání jako Jižní Ameriku, tak jsem si myslel, že bychom mohli s ním něco vyměnit. Toho tady mám spoustu, musíme se podívat. Ale všechno to mám nezařazený, víš? V obálkách, no. No, to jsou, ty jsou krásné. Podívej. No, to je nádher. No. Hele. No. Tak já jdu. Tak ahoj. Teda, Vašku. Na tohle, aby si vzal týden neplacený volno, tohle jenom přebrat. Já ti na to v poslední době vůbec nemám čas. Vašku, víš co? Já mám teďka v hospodě školení proti požární ochraně. No. Vyber tady něco, skoč tam za mnou, dáme si pivo, domluvíme se, no a pak se uvidí, ne? No tak jo. Tak já letím. Ahoj. Díky. Dobrou noc. Dobrou. Je, maminko, pojď sem. Pojď sem, podívej. Hele. Takhle. Tohle to je kaktus v národním podniku. V parku Sydney. Vašičku, budeš lipovej anebo šípkovej? Jak myslíš, maminku? Když ti agronom něco chce, tak ať si přijde sem. Přece za ním nebudeš chodit do hospody. Do hospody ne. Tak. Paní Lišková, navažte tam půl kila tvarohu. Ano. Prosím, to vidí ona. Je tady ještě nová, ještě se nezabíjala, ale příští týden už to bude v pořádku. No, tak já bych ještě chtěla. Třikrát kostek. Třikrát kostek, prosím. A půl kila krupice. Půl kila krupice. Paní Ričková, rozvažte tam kilovku krupice. Ano. Takže to bychom měli... $85.30, prosím. Ano. Pivečko pro pana manžela, nebudete chtít? No to víte, ještě se mu budu tahat s pivama. Pane Janda? Ano? Pojedete s náma na ten výlet do Budapešti? Milá zlatá, copak já mám možnost hnout se ze kšeftu, ale manželka pojede s klukem. Do jaký Budapešti? Ale naše JZD organizuje výlet autobusem. Zakrá sama Budapešti. JZD? A že dědek nic neříkal. Mohla bych je taky? To je jen pro členy JZD. Manželka to organizuje, má s tím teda spoustu práce. To je neuvěřitelné. Když jedou vaši kluci, tak bych mohla já jet taky. Já jsem taky rodinej příslušník, ne? Dědek přece v JZD dělal. No tak prosím, no, tak se dostavte za manželkou v účtárně, no. Třeba tam nějaký místo zůstalo, no. Tak já tam nejdu. Naschledanou. Tak, naschledanou. Prosím, co to bude? Tak jeden papír jsou svačený k sušičce a ten druhý k silážím. Takže troje klea, 10x po 20 dekátů. Dobrá, ukaž ty papíry, já si to přeberu sám. Tak paní Ličková! Ano. Do Budapešti? Sedíte do rohlíku. Já přece vybírám na známky, ne? Dobrý den. Vendulko! Ahoj. Nejel by se mnou do Budapešti. Kam? Do Budapešti na 3 dny autobusem podívat se na památky. Paní Ričková! Ano. Hoďte sem 3 basy piva. Ano. Ten výlet, ten je jen pro rodinní příslušníky. To by taky za chvíli mohl jet celý Vítov. Tak hoďte sebo, paní Ričková! Dovolíte?
Já vám s tím pomůžu. No, tak to si musíte vyplnit průvodky, paní. A na druhou stranu potom. Už to vnůže, Vítov. Jo. To Brno. Do kabiny. Děkuji. Pochválen pán Ježíš Kristus, pane Faráči. Až na věky, paní Vandausová. Je. To snad, abych přišel později. No. Neutíkejte mě, pane Faráři, prosím vás. Já tady pro vás mám rekomando, dopoledne jsem vás nezastihl doma, tak kdybyste byl tak laskav a podepsal mě to. Je to z ONV, asi vám píše církevní tajemník. Nebude na okresi nějaká porada farářů? Děkuju. Tak, co pak máte v tom balíku, pane? Ale, pane Faráři, to je pro prosinost. Na ojibu. Jo, tatuška je moje, pane Faráři. Však on vás někdo pustí, pane Faráři. Dnešní mládež se ke starším lidem chová ochotně a ráda jim přepustí místo nejen v autobuse, ale taky ve frontě. Tak třeba tady ta slečna vás pustí, pane Faráři. Tak co, slečno, pustíte ho? Ano. No, vidíte. Samozřejmě. No, tak vám pěkně děkuji, slečno. Pán Bůh vám požehnej. Není zač. Já na vás jedno, ty to nevíte. No, byli bláští. Tady je ta ženská. Lucina, kde je ta ženská? Tady to vypadá, jako kdyby to dávali něco za darmo. Bohužel nedávali. Tady je paní Jedličková. Už budu na řadě, pane vedoucí. No, tak sebou mrskněte, ženská. Krám je plný lidí a vy si tady pěkně stojíte. Taky jste se mohla vrátit, když vidíte, jak to tady vypadá. Tohle je neuvěřitelně neschopná pošta tady. Ale jestli se ti něco nelíbí, Jando, tak laskavě použij k němu přání a stížnosti a nedělej mi tady revoluci. Já tě v čertě taky nedělám. Taky není potřeba, protože já si aspoň na sezónu dokážu lidi upatřit. No tak vážit busty a podávat pitlíky s moukou dokáže každej. Jenže já musím počkat, až mi sem přitělí kvalifikovanou sílu, rozumíš, Jando? Kvalifikovanou! Pošta není žádný okynářství! Paní Jedličková, ať už jsi to za pultem. Pane vedoucí, já ještě nemám. Já už věřím. Znamínko, víš, co ty mě můžeš? No? Podat knihu přání a stížností. Tak bude to? Prosím. Hargo, důměte, ať to můžu tady čitelně napsat. Prosím, prosím, prosím. Co tohle to je? Jen si nezdržujte. Drzo. Se nestydíte. Určitě nedostaneš prémie, Vašičku, když máš ten zápis. Neměl jsi mu nic říkat. A proč se do toho taky plete? Napsal jsi, napsal. A na zprávy moc dobře vědí, že mám požadavek na jednu sílu už 3 roky. Až ho pravidelně obnovuju každýho půl roku, v termínech, víš? Že sem nemůžou nikoho dostat, to je zase jejich věc, já jsem krytý. Jsou rozvržené letecké pobytové zájezdy, které odhadá 3 roky v měsících květnu a září. Povídala mi matka, že by chtěla mít nahoře svoji kuchyň. Chtěla by tam mít kuchyňskou linku. Nelíbí se jí můj kredenc. Kolik stojí taková kuchyňská linka? Ale je to samej bakelit. Já jsem mi povídala, že to nic nevydrží. A taky, aby to řekla tobě. Aby se to mohlo koupit ještě, než se vezmete. Jo, kdybyste se vzali teď, tak bys mohl jít na ten výlet jako rodinej příslušník. Ale maminko, přece se nebudu ženit kvůli nějakému zájezdu. Jižní Ameriku bych měl mít od Korejsů. Pavel byl přece v Brazílii jako obchodní zástupce.
Pavel Korejsu. No. Ten se mi nelíbil. Toho jsem neměla ráda. Aby tě pořád přemlouval. Aby šel dělat tajemníka MNV. Ten pořád někoho přemlouval. Aby šel dělat něco docela jiného, než co ten člověk dávno dělal. Pavel je těžce nemocný. Má prej nějakou tropickou nemoc z Jižní Ameriky. Tak měl sedět doma. Mohl být učitelem, jako jeho bratr. Toho Pavla jsem neměla ráda. Jak tě pořád tahal na motorce, když jste jezdili, když jste zakládali ty JZD v 650. Ne, Pavla jsem neměla ráda. A toho jeho bratra jsem taky neměla ráda. Jak ti nosil psanička od Holek z Planiny. Od Holek? Od jedný, jediný, maminko. Když jsem potom dělal v Hradci to školení, tak se ani neukázala, ani na dopis mi neodpověděla. Ty jsi psal, Václave, a to jsi mi nikdy neřek. Bez tak to byla nějaká, všelijaká. Nebyla, maminko. Tu jsem náhodou měl rád. Teď prý dělá, učí prý v nějakých kurzech pro ty kosmetičky. Kosmetičky? To jsou ty důry pomalovaný. S nechtama jako africký náčelník. Kosmetička, pakže nebyla všelijaká. Kosmetička. Pavla jsem neměla ráda a toho jeho bratra jsem taky neměla ráda. Moc ošklivě pomlouval rodinu Skoč do pole. Ano, a paní Skoč do pole, to náhodou byla moc milá dáma. Ano. Moc s klidem. A kluci Korejsovi rodinu Skoč do pole pomlouvali. A že je teď Pavel nemocnej, to má za to. Pavel je hodnej kluk. Když tady bydlel, to byl aspoň dobrodružný život. Tak já jsem v pořádku, pane pošmistr. Pomalu se vydám. Jo. Co to máte s tou nohou, Klímo? To by měl. Pral se ženou. Tady jsou sebe. Mrcha jedna. Jak se to vyjadřujete o svý ženě? O kdo mluví o ženě? Noha mě bolí, mrcha jedna. No, dneska se s tím daleko nedostaneš, od toho neobejdeš. A jestli si půjdeš až na samotu pod les, tak abychom pro tebe poslali sanitku. No. Ale jsou, Klímo, většině nějaký patálie. Co, jaký patálie? Pane poštmistr, nás náhodou mají lidi rádi. Poštovní úřad Vítov na přímo vedoucí znamínko. Dobrý den, soudruhý inspektore. Ano. Ano. Vážně. No, tak konečně ano, no jistě, že mám. Tak se budu těšit. Naschledanou. Můžeme s tím opravdu počítat? Za týden nastoupí ta žádaná síla. Jmenuje se Klára. Klára, no. No tak to jako by nenastoupil nikdo, prosím vás. Věčně nemocný děti, jaký ho foukne, tak si vezme kladno. Když my tady nikoho nepotřebujeme, že je to tak, pane poštmistr? Kdo se jich prosil o posíli, ne? Pojď. No tak večer naschledanou. Naschledanou. A když je jako nastoupí? No za týden. Tak naschledanou. Klára. Kláro, tady bude pořádek. Jasný. Podívejte se, Kláro. Co to děláte, Kláro? Jaká Klára? To nic, to... Potřebovala byste něco, váš manžel totiž právě... Ne, já... Ne. Já jdu v soukromí věci. Co pak?
Pane pošmistr, no. Co jste to řekl mýmu starýmu? Jako Klímovi. Podívejte se, jak mě dneska ráno zlinýroval. Paní Klímová, prosím. To nemůžete tady, to je úřad, co kdyby někdo přišel. Pane pošmistr, vy jste mu řekl, aby na mě vzal řemen? Proboha, to bych nevypustil z úst. Ne. No. Ježi, vidíte, jak já jsem s tím člověkem nešťastná. A co? Co to vypije jednu skleničku, už všemu věří. No. Hospodě mu nabulíkovali, že přispávám s jiným. No to... Aha. Tak proto dneska Klíma kulhá. Jo, kulhá na jednu. A bude kulhat na obě. Pani Klímová, nezapomeňte, že pro pošťáka jsou nohy pořád ještě prostředkem obživy. Teda vy mužský, vy držíte vždycky při sobě, že jo? Prodáváš? Ahoj. Tohle pošta, víš? Jestli chceš ledňáčka, tak to musíš naproti do jednoty. Já ledňáčka nemám rád, já radši Míšu Grant, ale to tady nevedu. Mm. Už jsem jim říkala, aby to objednali. Mm. A co je to pošta? Podívej se, pošta to je takový moc důležitý úřad a tady ve Vítově zajišťuje ještě spoustu jiných služeb, víš? A co je to úřad? No to je tady to, no. A ty se jmenuješ pošta? Ale ne, tenhle ten úřad, to je pošta. Tak ahoj pošta, já jdu za jedným klukem, který včera dostal patáty Angličák. Tak ahoj. Tak, ještě kousíček doleva dozadu a úplně to přísunte. Že na to pan pošmistr nepřišel sám. No moc sem nechoďte, ať vám to nepostavíme na nohu. A s tou kasou počkáme na pošmistra, ten nám pomůže. Tak. Především tak samozřejmě. Hned otevřeme, promiňte. No a vyjdeme si pochod. A vy jste pan vedoucí, že jo? Pochod na místě. Pozor, pochodem. Václav Znamínko, vy jste Klára. Ano, Sedláková, těším. Dva, tři, čtyři a jdeme pěkně na místě. Hlavy vzhůru, hrudník se pne. Rytmický pochod. No tak snad, abyste šli na pochůzku, chlapi, ne? A stále pokračujeme v místě. Tak co? Kde pak budete obědvat? Asi v hospodě. Jo, tak to si dávejte pozor, aby vás hostinský nebral na hůl. A máte kde spát? Tak snad mi pan poštmistr poradí. Pan poštmistr? No. Kdyby neporadil, tak... Můžete spát u nás. Pojď. A současně uložíme levou nohu a pak se vrátí na zpátky. A to teď. Levou nohou upažení. Paží rovně. Měla jsem z Vítova strach, ale už nemám. Proč pak se mračíte? Ten nábytek tady byl rozestavěný tak, aby se dvě síly, které tu budou eventuálně pracovat při práci, narušily. Mm. To jste hodnej, ale nemyslíte, že je to takhle lepší? Abych s vámi nerad hned první den mluvil služebně. Mm. Chápu. Na pořádnou hádku se musíme trošku víc poznat, že jo? Chtěl bych vás poprosit, abyste doručovatele nechala stranou. To je moje práce. No jinak vám předám... Naši agendu, klíče od stolu, tiskopisy, ceniny. Děkuju. Tušku mám vlastní. Ta linka se sem nevejde, to by musela přijít naproti, jak má maminka postel. A kam přijde postel?
Tak snad vedle do pokoje. Jen si udělejte svou kuchyň nahoře. Já už si tu dožiju i se svým starým kredencem. Tohle jsem vám uháčkovala do pokoje. Budou jako z cukru. Ale já si chci nahoru pořídit provázkový záclony. Ty jsou teď moderní. Provázkový záclony má Jandová. Koupila je v Tuzexu. No, Jandová si musí kupovat v Tuzexu i prášek na nádobí. Koukni, Vašičku. Líbí se ti. Já tomu nerozumím, maminko. Do ničeho se nepletu, přece mě znáš. Ale Janda dneska říkal, že se pleteš. Do věcí, do kterých ti nic není. Jeho ženu chceš vyšoupnout z účtárny. Václave, pro boha, na Jandu pozor. Předseda prý říkal jeho ženě, aby se s tebou poradila. Aby neměla s brigádníkama takovej maglajs jako loni. A nic jsem neslíbil. O družstvo se nestarám a o Jandu už vůbec ne. Já jsem totiž Jandovou poprosila, aby tě napsala jako náhradníka na ten zájezd do Budapešti. Místo jejich kluka bys mohl jet. Už mi to slíbila. Teďka tě zase škrtne, protože nejseš rodinný příslušník. Víš, co tam mají věci? Jugoslávské garnitury do koupelny a zapakatel. Tak si je tam kup, Milado. Jo. A tobě se to pak nebude líbit. Je hodná. A má tě ráda. Já tu nebudu věčně. Dáš mi večeři, maminko? A jaká je ta nová? Ta Klára. Je hezká? Hezká? Taková, co normální, no, menší, štíhlá. A mluví moc nahlas. Víte, Kláro, naše hodiny jsou pivo. Kde se doma ve Staňkovi, je? To já ho mám za 5 minut v Jiřetíně. A když do sebe hodím něco ostřejšího, tak to potom celou vesnici vidím jako na dlaň. Ahoj. Oj, a to si z toho poplet, dneska není co? Ani veřejná schůze občanů, ani usvětová přednáška. Ne, to byl tah, víš, jo. Výherní vkladní knížky, no. Tak se zítra zastav, jestli nemáš 250% na vrch. Já 250% člověče, já mám štěstí u děvčat. Tady vracím 2 láhve. Dobrý večer. Dobrý večer. No a ty 2 koruny chcete? Ne, já se vrátím za hodinu, jdu umejt a uklidit do skladu, pak si vezmu 2 nahoru. Jo, tak koukám, že jsi inspiroval u Jandy, co? Jenom nevím, který z vás dvou si vybral na léto hezčí posilu. Tak co je? Co? No, tak dáš si něco, nebo je to vhodné, že jsi k nám vlez? Ne, já jsem ještě nevečeřen, musím domů, víš? No tak to už tam taky doma zůstane, že jo? Při bylinkovým té. Tak co, máte schůzi po pracovní době? Přisedněte si. Zítra jdu s chlapama na obchůzku, abych poznala rajon, víte, napřed. S Klímou a pak se Šmídem. No ale na tom bychom se snad museli napřed domluvit, ne? A o čem jednáte teď, smím-li se ptát? O odběru tisku, aby nešli dolů prémie. Pošto, pojď se mnou na chodbu. Potřebuju s tebou mluvit. Tak, není nemocný. Jo, ty. Jevon si vypočítal, že Klára s náma šla na pivo. A teď se přišel přesvědčit, jestli se nemejlil. Počkejte, on sem normálně nechodí? Ani ve snu. Počkejte, ale abych to dopovídal. Před ním nikdo nemá tajemství. Donáší dopis adresátovi a předem mu oznámí, kdo mu píše, co mu píše a kdy přijede vnuk na prázdniny. On má totiž Šmíd
rentgenový oči, víte, mladá paní. A krom toho roznáší čerstvé rohlíky, v pátek nosí babkám kvasnice. Takže jo, počátku. Vy toho naděláte jednou tady tou farce dnes kvasnice. Jo, jednou. Co děláš v zahoře u Jiřánku, prosím tě? Tam musí zvykli na to, že jim každý den kolem poledního vypínáš motoru vodovodu. Ježíš, Maria, to je řeší, že jsem jim možník vypínal vodovod, ty všichni byli na poli, to by přece udělal každý. Prosím tě, vždy ty dojíš krávy a vyháníš husy z polí. Šmíde, šmíde, ty se hold na pošťáka nehodíš. Ty nejsi dost úřední, jak to říká pan pošmistr. Vy taky ne, pane Klíma, slyšela jsem o vás, jak jste roznášel ty důchody. Kdyby vás lidi neměli rádi, tak nevím. A v tom to je, nás právě lidi mají rádi. Promiňte, jestli jste Klára Sedláková, tak by s vámi chtěl mluvit tamhle ten mladý. No, jste to ví, ne? Mám prýmu ke stolu zavolat Kláru Sedlákovou. Nejdřív pila samá legrace a teď zbledla jako stěna, jo? No vidíš, ani pivo nedopila. Hm? Ah, tak co? Co? Jdeme domů, Klímo, ne? Co? Teď? Až dopiju. Jo? Tak tohle to je poslední. Já si tady na tebe počkám. Ale ten malý kluk mi říkal, že se tam nahoře bojí. Tomu tam nemůžeš dát na schody silnější žárovku. Prosím tě. Zdravíš, ahoj. A takhle neon by mu nestačil. Ty. Ale... Nemáš tu nějaký veržinko? Ale jo. Co je, to je tady nějaká schůze nebo co? Jo, ale ne. Litovské vozdinství. Ahoj. Co se to děje? Vašek tam jako je v hospodě. Buď zdravá, stále, pojď sedneme si ke stolu. Vy jsi tady nestál u pultu jako svatý na mosti. Dáme si nějakého tvrdšího. Pojď. Já jsem tady byl jenom něco vyřídit, když já musím domů. Ahoj, pozdrav. Ahoj. Prosím tě, nehod. Předsedo, nehod. Na zdraví. Pak ten inkout zná něco jiného než ty svoje předpisy. Tím bychom se teda pobavili. Pojď si sednout tamhle místo. Já tak máme Klíma ještě jedno pivečko. Ne, zaplatíme. Já přitom ne, ty jo. Uh-huh. Paní Klímová, prosím vás. Já. Copak, paní Klímová, prosím vás. Já nemůžu zůstat dneska tady v hospodě. Mohla bych přespat u vás? Uložím vás ke klukům. Já stejně nechápu, proč zůstáváte tady. Tenkrát můj muž vám to nabízal, abyste bydlela u nás. To je v pořádku, já jenom tuhle tu noc. Dobrý den. Vyberete do komanda? Ano. Máte vyplněný podací lístek? Jo, tady, prosím. Jak se vám líbí ve Vítově? Ještě nevím, nejsem tady dlouho. Já jsem zdejší mlínář. Bývalej mlínář. Přijďte se někdy podívat. Ten můj hrkáč ještě pořád klape. Co platí? 4 koruny. A zavolejte na JZD. Já? Proč? Mají rozbitý plot u drubežárny. Slepice jim zanáší do lesa. A oni to nevědí? No, možná, že vědí, ale nedbají. Musí je na to upozornit někdo zvenčí. Tak proč tam nezajdete sám? Nejsem s nimi za dobře. A potom, vy jste pošta, tak je vaše povinnost předat zprávu. My se zatím známe jenom od vědění. Janda, jméno mé, vedoucí jednoty. Těší mě, Sedláková. Oho. Měl bych tu jeden expres cizinu za 10,80, prosím, a vylepit nějaký pěkný známky, ať cizina vidí, že aspoň se známkama jsme na tom stejně jako dřív. Já myslím, že i s jinýma věcma jsme na tom líp než dřív, pane Janda. Jak to myslíte? No, jak to povídám? Vlastně, já to vím, pane Janda, my i se známkama jsme na tom líp než dřív. Víte, jakou cenu má například na světových burzách tenhle ten Schwenksbier? Myslím, jako celá série. Jaký Schwenksbier? Jaká série? Co to? No tak tohle to je ze série Pražských domovních znamení. Autorem této série je světoznámý grafik Schwenksbier. Vy ho neznáte? No jo, no, třeba o něm v tom Budenheim am Rhein budou něco vědět. No, to víte, já známky nesbírám.
Služebník. Jste filatelistka? Já. Co? Repák. Ale o Švenksbírovi něco víte. Mám ráda známky. Já taky. Já vím, ale nemáte čas, abyste si je uspořádal. Kdo vám to říkal? Tak, člověk se tu letos dozví. No, Jandu, si dávejte pozor. Já vím. Četla jsem o něm v knize Přání a stížnosti. Poslyšte, Václave, co pak u toho Jandy v kšeftě je všecko tak v pořádku, bez závad? Vendulko, nepřišla ti navíc jedna žena a móda? Čistě vedle u okýnka, Milado. Ale já nechci obtěžovat. Ne, nebudeš obtěžovat, o to tady jsme. Nezbyla vám náhodou jedna žena a móda? Tak náhodou zbyla. Jedna paní v Záhoří odmítla. Prosím. Děkuji. Naschledanou. Jak to, že vám nezaplatila? Tady je dvacka. Od kdy platíte za strany? To není strana, to je Milada. A jak vám to říká? Vendulko, no, děkuju. Tak mi říkala maminka, když jsem ještě byl malý. A s Miladou se známe už spoustu let. Vy s ní chodíte? Tak proč jste se ještě neoženil? Tak, nebyl čas. Milada má výdrž, co? Lidi jsou zvyklí, že k nám chodí, to víte, to... No. A co vy? Taky jste si zvyknul? Maminka už je stará, nechce, abych byl sám. Ale já se neptám na maminku, já se ptám, co vy? Prosím, máte přání? Ano, 10 salámů, jak se to líbí Klára? Nejsem na ní vůbec zvědala. Je 14 hodin. Co když ti přebere znaminka? A 3 rohlíky. Ano. Prosím tě, prima říkal, že má děti. Ty mu věříš? Tak jeden. Takže... Mami, nechám si tady kolobu, dávej mi na ní bacha, jdu s klukama na sen. Ne, tak je rošťák. Včera otrhali bábě Mandausovi na zahradě všechny kytky, dali je do kýblu s vodou a prodávali je u nádraží. Tak jsem jim nařezala. Škoda každý rány, která padne vedle. Dobrý den. Dobrý den. Řekni tady Klímovi při elektrický troubě, co jsi objednal z Prahy. To není elektrická trouba, to je infragril. A co říkáte na Kláru? Na to, že je tady nová, jí mají lidi dost rádi, ne? Tak soudružka Sedláková je zkušená pracovnice. Prosím vás, dejte mi 3 housky a 20 deka turistů. Nezlobte se, že předbíhám, ale za chviličku je tady autobus. Ty jsou strašně tvrdý, dejte mi radši čtvrtku chleba. Ano. Nezlobte se. Ne. Prosím. Děkuju. Ale to je myslela taky od loňska, ne? Dnešní pečivo už jsme doprodali. Aha. Zavolejte mi pana vedoucího. Pane vedoucí, prosím vás. Ano. Pojďte sem. Už letím. Kdo si mě přeje, jsem váš a k službám. Víš, co mě můžeš, Jando? No. Podat knihu přání a stížností. Proč, co se stalo, nebo? 2 hodiny odpoledne. Dnešní chleba a housky vyprodaný. Nabídka jednoty jenom včerejší pekařské výrobky. To je nesmysl, prosím tě, tohle přece není včerejší chleba. Je dnešní pečivo a chleba jsme přece doprodali. Ale co to je doprodali, to je nesmysl, prosím. Ale jste zrušil tu odpolední dodávku, že by se to neprodalo. Pane
Dámy, prominou. Paní Jeličko, a pojďte dozadu. No, tak, co si budou dámy přát? Co si budou přát dámy, nevím, ale já bych si přál, aby se schoval slušně, Jando, a nevylejval si svý šlendriánství na nevinejch. A paní Jedličkové se omluvíš. Tak, tady nalepíme jedno prádžile, aby nám s tím moc nemrskali. 5,40. Prasinovce povýšili na četaře, tak mostračná upekla koláč a já jsem přidal lahvičku. Už jste to slyšeli? Družstvu je prej obrovský kravál, protože předseda zjistil, že ten vejlet do Budapešti má být v plný sezóně, zrovna když je nejvíc práce. Dobrý den. Dobrý den. Tak už to víte? Předseda prej chce zatrhnout ten vejlet. Ale víme, víme, paní Klímová, víme. A ten váš sedí s agronomem v hospodě. Jo, a ten autobus prej nejde odříct, protože by platili obrovský penále. A agronom kupuje ve stálci barák. Ten porychtaříkovi. Prej se chce ženit. Tak to bude asi kec. To by se o tom něco vědělo. Ale já letím, aby ten můj nezapomněl na Navrátila. Naschledanou. Naschledanou. Byla jsem přes poledne na hřbitově, pane faráři. Je tam nádherný náhrobek. To jistě myslíte hrobku rodiny Skočdopole. Ty sochy tam dělal ještě Gottfried. Opravdu, moc bohatá rodina to byla. Měli statek, měli taky lom a právě tam jezdil ten sochař. Ta hrobka je dokonce v nějakém katalogu. Ano, tak s pánem Bohem. Naschledanou. Naschledanou. Vy jste znal ty Skočdopole Václavé? Akorát starou paní. Její syn bydlí v Praze. Vy ho znáte? Podle fotografie, a ta je stará nejméně 40 let. Vy jste s nima příbuzný? Možná. Trochu. Včera psal Skočdopole farářovi. Zase přijede na hrob. S Pugetem promatím. Šmídem. Kolikrát jsem vám říkal? Pane pošmistr, podívejte se, na obálce z takového ručního papíru byla takovým kudlinkovým písmem natištěná zpáteční adresa, tak tu si snad můžu přečíst. Určitě tam byla 50 za umytí hrobky. Normální dedukce, nic víc. Václave, příští týden se vypravím na nábor tisku. To není vaše věc, to nechte doručovatelům. Počkejte, jak to, že to není moje věc? Šmíd a Klíma jsou s každým moc za dobře a neumějí agitovat. Já jsem si prošla všechny adresáře a zazvoním všude, kam vůbec nechodí pošta. Takhle byl malinký. Slyšel mě, když jsem jenom zamlaskala. Já byla celý den v kuchyni, protože rodina Skočdopole byla velká. Ke stolu měli denně i 10 lidí. Milost paní mě dovolila, abych měla svýho drobečka v kuchyni, v komoře vedle kuchyně, anebo v létě pod oknem na dvorku. Tak tady bych ho vůbec nepoznala. No to není možný, vždyť se vůbec nezměnil, ta rýha kolem pusy mu zůstala. Byl od malička takovej vážnej a to mu zůstalo až do dneška. Opatrovala jsem ho, jak to jen šlo. Když stonal, tak jsem strachy kousala do polštáře. Musel to poznat, že ho mám radši než sebe. Kolikrát jsem si říkala, že jsem se měla radši zapřít. Jak zapřít? Proč? Nepoznal otce. Umřel ještě, než se narodil. Musela jsem zastat oba rodiče. Ale moc jsem se o něho bála. A otcovu pevnou ruku jsem nahradit neuměla. Moc mu to chyběl. Já ho ještě moc neznám, ale v práci se mu nikdo nevyrovná. To máte pravdu. Je to ten nejlepší syn na světě. A má svoje zásady. Z práce rovnou domů, do hospody nechodí a že ho tam tahají všelijací lidi. Jako například tuhle agronom.
No jo, vy se smějete, ale on měl od malička kolem sebe kamarády, kteří ho ustavičně někam táhali. No, měla byste se trošku spravit, abyste měla plnější ramena. Snad se chcete taky vdát, ne? Já už jsem jednou chtěla. To sukni s rozparkem radši nechoď, nenoste. K nám se to nehodí a pan farář to taky nemá rád. Tuhle o tom mluvil dokonce i na pohřbu. Ale jinak je to dobrák. Už jsem s ním mluvila o synovi. Kdyby se ženil? Pan poštmistr se bude ženit? No, vždyť už má na to věk. Bylo jich hodně, co se o něho zajímali. No, už když měl 20 a dělal ve stáleckým lomu, tak mu jedna nadbíhala, ale rozmluvila se mu jí. Byl ještě moc mladý. Teď už má léta vážnou známost. Miladu znáte, ne? Ano, ano. Budou bydlet u mě nahoře. Na vrtisku se nedá dělat levou zadní. Chce to fantazii, argumentaci, člověk musí být psycholog, zpovědník, trhovec. Máte něco? Ha. 6x rudé právo, 10x mladá fronta, 5x lidovka, 2x svět motoru, byl by zájem i o mladák, jenomže ten není. A nakonec jedny květy a jedna vlasta. Hádejte kdo? Vaše maminka. Maminka, to jsou nápady. Pokud to nevíte, tak se budete ženit. Vaše maminka už mluvila s panem farářem. Budete bydlet s Miladou nahoře. Kláro, podívejte se. Asi se do toho moc neženete, co? A Miladu nemilujete. Spíte s ní? Tak maminka už si zvykla, že k nám chodí. A lidi si už taky zvykli, že k nám chodí. Proč to můžu dát výtok napřímo vedoucí znamínka? Cože? No, to je... Hele, tak mi ho přivez sem, když se tak bojí ženy. Jo, ale prosím tě, moc se o tom nerozšiřuju. Hostuda bude tak jako tak. No, buď zdrav. Klíma se v Záhoří opil. Ležel v pangetě, pošta rozházená po polích. To je průšvih. Teď ovezou družstevým gazíkem sem, protože se bojí ženě na oči. Měl byste k ním zajít. Doprovodit ho, aby se zase nepobili. Proč já bych měl doma žehlit jeho maléry? Proč vy jste na ty chlapy jako na cizí? Proč si všecky držíte tak od těla? Vy jste nějaký divný člověk. A stačilo by tak málo. Tady. A teď už naposled, Klímo. Na poštu už mi nechoďte! Proč? Ztráta důvěry! No proč jste to udělal? Proč slepičí kvoč? Takže já už na pochůzku nepůjdu. Do Staňkova pěšourem. S brašnou nepůjdu? Ne. Ne? Ne. Tak ne. Ale ještě. Ráno bývá moudřejší večera. Kláro.
to bylo za chlapa tenkrát večer v té hospodě? Můj bývalý muž přišel za mnou, že se polepší, abych se k němu vrátila. A vy? Před půl rokem možná, ale teď už je to pryč. A nakonec chtěl po mně ještě peníze. Tak dobrou noc. Dobrou. Počkejte, Kláro. Doprovodím vás. Ještě nepřišel. Jsem tady sama se Šmídem. Pak budu muset jít taky s roznáškou. Ale s tím autobusem se mohlo něco stát. No a lepší, když se stane tady, než na cestě do Budapešti, ne? Víš co, tak jdi uklidnit soudružku Jandovou a pak se zastav. Přišel ti filatelista. Tak ahoj. Vzal jsem za Klímu Stáhles a Staňkov. Já roznesu Záhoří a Velebilo. No. Na tu Budapešť se jezdě dělákům udělalo docela slušný počasí, co? Ještě jim nepřijel autobus. Čekají pod vedením soudružky Jandové ve dvoře. Už jsou celý nervózní. Vendulku včera v noci přepadli. Ležel zmlácený až do rána v uličce u nich před domem. Nějaký gauner, který si myslel, že pošťáci si nosí peníze domů. A co se mu stalo, kde je? Doma. Hospodský volal na VB. Kdybych musela do ty Budapešti. A byl u něho doktor? Byl. Narkut. Kdo tady odtud včera volal Hradec? Proč? Ode mě nikdo z hospody taky nikdo a jiný telefon tady ve Vítově není. Pane Jando, vy nemáte právo zjišťovat na poštovním úřadě, kdo kdy kam a co volal. My jsme vázaní služebním tajemstvím a na to je zákon, pane Jando. Zákon. My to tvoje služební tajemství všichni moc dobře známe. Když mi řeknete, kdo to volal, tak budu vědět kam a proč. Tak to lituju, ale žádnou informaci vám podat nemůžu. Pane Janda, vaše paní zjistila, že z družstva včera nikdo Hradec nevolal a předseda se nehnul ze svý kanceláře. Ahoj, Kláro. No. Ve dvoře je hotová revoluce. Víš, nepřijeli autobusa. Zjistili si, že ho někdo telefonicky odvolal. Ovšem, od nás to nikdo nebyl. Babi ječí málem mě zlíčovali, vyšetřujou skoro právě mu trpným. Vyjadřujte se slušně, pane inženýre. Bude u vás baba? Jo. Moje žena snad? Nebo snad tady? Soudružka Mandausová? Ale pane Janda, o přítomných já bych neřekl nic špatného. Tak babi honěj předsedu kolem hnoje. Doufám, že vidlema, tak tohle si nenechám ujít. Co mám vyřídit, vaši paní? No, tak já si znovu zavolám na to ČSAD. A až zjistím, kdo to byl, tak bude někomu zatraceně horko. Všechno to kompletně zaplatí. Zatraceně horko, to vám garantuju. Pomalu, pane vedoucí, komu pak má být horko? Zdravíčko, soudruzi. Strašná sprostěrna se tady stala. Někdo odvolal autobus, který měl odvést naše soudruhy družstevníky na zájezd do Budapešti. To musíme vyšetřit. Dneska v noci někdo přepadnul vedoucího pošty soudruha Znamínka. Byli jsme u něho, říká, že nemá tušení, kdo by to mohl být. Se všema v obci je za dobře, s nikým není v konfliktu. No, to je pravda. Kdo pak by přepadal Znamínka, že lidi ho tady mají rádi, to musel být někdo cizí. Co je s ním? Vy jste Klára? Ano. Tak vám vzkazuje, že nemáte zatím chodit nikam, že přijde sám. Ale není to vážné? No, pohmožděniny, modřiny. Vymknutý loket, sem tam nějaká ta boule. No, vypadá to na neschopenku, on si ovšem nedá říct. Nemáte nějaké podezření, soudružko? Nepotloukal se vám tady někdo v poslední době? Nevíte o ničem? Ne, nic nevím. Nic mimořádného. To víte, my si tady vidíme do talíře, že... Ale kdybychom našli někoho podezřelého, tak vám to určitě oznámíme. No, tak my půjdeme. A odpoledne se tu ještě zastavíme. No, stávám. A to jsi říkal, že je tady klid. A zatím je to tu jak na divokým západě. Tady máš filatelistu. Hm?
Je tady pošta? Co bys rád? Já hledám toho poštu, co sedí tady. To je pan poštmistr anebo pan Znamínko, Petře? A to je moc dlouhý. Proboha, Václave. Nic, Kláro, ahoj, fešáku. Ahoj, pošto. Ty jsi správně. No, vidíš, už to tak vypadá. Pošto, kup mi kolo. A teď máš koloběžku. Potřeboval bych velký kolo, abych mohl mámu vozit na štangu. Co pak bys jí uvez? Já jim prvý nějaký. No, jo. A proč by ti měl pan poštmistr kupovat kolo? Janda říkal, že pošta dostává všechny peníze od lidí ve Vitově, že jich má nejvíc a kolo mi může koupit. A jo, tak víš co, poce. Zajdi za panem Jandou a vyřiď mu, ať mi to přijde napsat do knihy přání a stížnosti, jo? Jo. Tak mu to vyřídíš? Ahoj, pošto. Ahoj. Já beru za klímu záhoří a velezmu. Jo. Tak zdraví se... Vítovské spoje. Tak pojď, Vyšáku, pojď. Proboha, Vašku, kdo tě takhle zřídí? Zakop jsem ve sklepě v Olavici třeba, no. Jo. No, já se přišel zeptat, jestli o tebe včera někdo nevolal na ČSAD do Hradce. Proč? No, proč? No, on nepřijel autobus na ten vejlet, víš? No, od nás to nebyl nikdo, tak jsem se přišel zeptat, jestli o tom něco nevíš. A stalo se něco? No, tak celkem nic moc, víš? Taková menší dívčí válka. Napřed mě chtěli napíchnout ženský narožení a pobalu vopíka. No, když jsem jim dal čestný slovo, tak toho nechali, no. No potom se šli převlít a šli normálně do práce, ale toho kanona, co jim to překazil, tak toho musím zjistit. To jsem byl já. A on už to někdo kecnul a takhle tě zřídil, jo? Ne. O tom právě nikdo neví. Bylinkovi té nevařím, schůze bude až pozejcí a lazaret si otevřít nehodlá mě. Úplně stačí tamhle ta mateřská školka. Něco k jídlu a pivo. Paní Matince, bouchli kamna? Hele, neptej se, dones hovězí dvakrát. Na víně a nech tady dvě piva. Nestarej se. Já náhodou můžu, jo? Jo. Já jsem mu sehnal ty Sherlocky, aby to vyšetřili. Tak co, už něco vědí? No, na místního to nevypadá. No, co já jsem povídal? To se mě mohli zeptat hned a nemuseli jsem vůbec jezdit. Jí, Vašku, znáš jí trochu blíž? Ale každý měsíc jí chodí 400. Kvůli silatelem je žena. Proboha, já to nesmím říkat, já jsem vázaný tajemstvím, ale nic nevíš, nic jsem neřekl. Jo. Rozvedená? Já nevím, já se nechci ptát, to je takový... No ještě, ale stejně pro toho živnostníka Jandu je věčná škoda. A proč byli tady v hospodě, to nic nikde nenašla? Asi ne. No. Klára by to měla zjistit. Byli tady přece spolu, ne? Ona ta jedličková prej, taková nějaká uzavřená, teda aspoň řekla Klára. Tak, tady je to, pánové. Ale pošťáku, pozor, je to na víně, jo? Tak ať se mě z toho nespřískáš. Dobrou chuť. Dobrý. Dobrou chuť. Ty poslouchej, Vašku, nenech mě letos ve štichu. Na Janovou není spolek, moc bych tě potřeboval. Jo, to nepůjde. Jak to? No, jsme zase jenom tři. No klíma vypad. To spíš já bych potřeboval něco od tebe. A co? Ale když jezdíte ráno, když rozvážíte lidi na farmě, jestli bych nemohl jet s nima. S poštou teda. Co? A to budeš jezdit ty? A kdo jiný? Ta garnitura by se mohla koupit v Merkurii. Říká, že je to tam předražený. No tak tolik zase ne. Milado, jaký byl vlastně program toho zájezdu? No tak, na budinské straně je obchodní dům Skala. Tak tam jsme měli začít. No a pak jsme měli jet metrem do obchodního domu Korvin a tam kolem se podívat po obchodech. Po obchodech? Tu garnituru mají v Korvinu, říkala Jandová. A taky je tam jedna slavná cukrárna, jede tam starý metro. Takže jsem vám vlastně zkazil vejlet po obchodních domech. Jak to zkazil? Ten autobus jsem odvolal já. No protože to je nesmysl, aby se vožních jezdilo na zájezdy. Bereme si brigádníky a sami budeme hauzírovat někde po vejletech. To je dobrý akorát tak do likobrazu. Tak to zbyl ty. No já? A předseda už o tom ví? A
Václave, proboha, co tomu řekne Janda a Jandová? Co si to dovoluješ plést se do našich věcí? Tebe se ten vejlet přece netýkal, ty! Já teď budu před ženskýma vypadat! Víš to jenom ty a předseda. Předseda to nikomu neřekne, tak jestli se to někdo dozví, tak to má od tebe. Já teď budu před ženskýma vypadat. To záleží na tobě. Jak to na mě? Slíbila jsem Jandovi, že se pokusím vypátrat, kdo volal do Hradce. No pátrat nemusíš, řekl jsem ti to sám. A já jí to musím říct. Ona mi totiž nechala 1000 forintů na tu garnituru do koupelny. Milado, my už o tom nebudeme nikdy mluvit. Ale já o tom chci mluvit. My se dneska spolu rozloučíme a zapomeneme, že jsme kdy uvažovali o svatbě. To přece nejde. Všichni vědí, že se budeme brát. Už to vědí tolik let, že už na to skoro zapomněli. Vašičku, pro boha, pamatuj na lidi, to bude z ostudy kabát. Maminko, jednou se mám starat o lidi, podruhý se nemám starat o lidi, co tomu řeknou. Lidi, to nemá logiku. Milado, já si tě nevemu, mezi náma je konec. Vem si všechno, co chceš. Líbí se ti moje výbava, tak si vem si všechno to harampádí, ale se mnou nepočítej. A tady to má takový malinkatý kolečka, aby to Martí nespadly, to je nád. Líbí se vám? A nejsem na něj moc velká. Já se hned vrátím. Děkuju. Jsem tady. No, vedoucí se hned vrátí, jo? Tak si zatím tamhle sedněte a nechte mluvit napřed mě. A nerozčilujte se. Dobrý den. Dobrý den. Tady mám plnou moc, prosila bych mužů důchod. Důchod? Ale váš muž si už důchod vybral ráno, paní Mandausová. Zas až příští měsíc. Ten darebák. Dobrý den. Dobrý den, paní Klimová. Dobrý den. Pane pošmistr, já vím, že jste to musel udělat. Jaký by to byl pořádek, kdyby pošťáci rozdávali poštu v Pangejtě? Paní Klimová by chtěla nastoupit na místo svého muže. Ne, ale najdeme si nějakého mužského. Kdyby každý mužský vydržel to, co já... Ale pojďme to s paní Klimovou zkusit. Já ji zaučím, napřed bude pracovat jako brigádnice, pak půjde do kurzu a pak se uvidí. No, pane pošmistr, ano, já vám moc krát děkuju. Tak já zítra přijdu. Co mi to děláte, Kláro? Co pak Klimová může dělat doručovatelku? A proč by nemohla? Proč vy máte lidi předem zařazený do škatulek? Proč se nenecháte někdy mile překvapit? Víte co, Kláro? Vemte si mě. Prosím. Co jste tady, tak se můj život úplně proměnil. Já se někdy skoro ani nepoznávám. Vemte si mě. Ale přece Milada. Není. Všechno je úplně jinak, jugoslavská garnitura nebude. Všechno je opravdu úplně jinak, než si představujete. Já nejsem pro vás ta pravá. Jste? Ne, my jsme kamarádi. Tak zůstaneme kamarády i dál. Kamarádi? To někdy znamená víc, než si myslíte. Kamarády si musí člověk zasloužit. No jo, přišel, expres, no, právě s tím Klára běžela k vám, jo. No hele, já si v týdnu zajedu do Hradce a požádám o povolení druhého pracovního poměru, no. Co? No, na půl uvazek. Ne, víc jak půl uvazek nejde, jo. Pošli mi pokláže papíry. Co jsi zůstal?
Jestli zůstane Klára, tak já to můžu vědět. Znáš ženský. Co? Že zůstane? No? Jak to můžeš s takovou určitostí tvrdit? Ale víš, že se zásadně nesázím, no? Buď zdrav, jo. Lucina, fakt, je to pravda? Co? Klímová na mě pokřikovala, že bude dorušovat. No bude, nejdřív půjde do kurzu a pak se uvidí. No tak to já snad požádám o předčasný důchod. A co pro vás mohou udělat, pane Znaminko? Moje matka kdysi sloužila u vaší paní matky skoro 30 let, pane Skoč do pole. Ale to bych jim měl znát. Jakže se jmenovala? Znaminková. Agáta Znaminková. A víte, že si vzpomíná? Měla takové ustražené oči a drdůlek jako placku. No ale že se jmenovala Znaminková, to si tedy nevzpomínám. Já... Tenkrát nám bylo hej, byli jsme mladí, tak co nám chybělo? Nic. Já jsem taky Znaminko. Václav, jako vy. Oh, to je hrůza, co je u nás Václavu. Měli bychom založit spolek a na svatýho Václava manifestovat na Václaváku pomník. Váš otec je taky Václav? Ano. To jste vy, pane Skoč do pole. Nepovídejte. To má být vtip? Ne. Moje matka mi nikdy neřekla, kdo byl můj otec, ale znáte lidi, pane Skoč do pole. Řekla mi to jedna moje teta, to jsem ještě chodil do školy. A maminka má ve svých věcech schovanou vaši fotografii v uniformě na koni. Poslyšte, pane Znaminko, vy víte, že jsem byl za první republiky důstojníkem. Já jsem měl děti v několika posádkových městech. Bezpečně si vzpomínám na nemanželskou dceru v Hradci. Ale že bych měl něco s vaší paní matkou, na to si nevzpomínám. To tedy ne. No konečně. Nějaké zvláštní nároky na mě mít nemůžete, všechno už je dávno promlčené. A vůbec jak vám mám věřit, že jste můj syn, když si to ani nepamatuju? Hned jste mi připadal nějaký cizí, když jsem vás poprvé viděl. Počkejte, půjdeme na to z jiné strany. Možná, že jste po mně něco zdědil. Bojíte se tmy? No, tak tmu zrovna nemám rád. No tak vidíte. No. Jste vstekli? Ani ne. Vstáváte rád? Já se ráno nemůžu dostat z postele. Ale to já zase spíš naopak. No. Tak to nemá cenu, takhle bychom nikam nedošli. A poslyšte, co vlastně děláte? Vedoucího pošty ve Vítově. A prosím vás. Štemplovat dopisy, to jste si nemohl vybrat něco lepšího? Něco, co víc sype? Dělám to rád. No a konečně máte pravdu, člověk si dneska nevybere, co se dá jinýho dělat. Jo, pane, za mých mladých let to byl život. A co děláte teď, pane Skoč do pole? No co, no. Beru důchod, koukám z okna a chodím krmit vrabce do zahrady Kinských. Co je to za košili? Vypadá jako vojenská. Tohle? To je moderní, víš? To se teď nosí. Má to hodně kapes, tak se ani nemusím brát aktovku. Jdeš za nějakou ženskou, tak proto jsi rozešel s Miladou. Ale neboj se, maminko. Co já jen řeknu, už se mě ptali v Konzumu. No, co jsi vymyslela? Ten čaj nebudu. Stavím si do hospody na pivo. Do hospody, Vašíku? Půl třetím jedu do Hradce, slíbil jsem družstvu, že vezmu na půl úvazek toho účetního, víš? Já toho předsedu nikdy neměla ráda, tak dlouho tě tahal, až tě utáhnul. Jo, a večer mě nečekej. Musím ještě do družstva za paní Jandovou. Já nemůžu jít ani nakoupit. Co já tomu Jandovi řeknu? Ale ty si něco vymyslíš, maminko. Třeba, že nám umřel tatínek, ty to přece umíš. Tatínek?
Tak je to jinak, no to přece ten na té fotografii, víš? V uniformě, v rukavičkách, na koni, s šavlí. Václave, kde jsi to našel? To jsem ještě chodil do školy a řekla mi to teta Albína. No, to pojď dál. Utíkej na poštu, ale honem, v družstvu hoří. Kde? Já nevím, no, ze dvora volali, že v družstvu hoří, on tam nikdo není, všechny ty sušičky, no. Pane Stavinko, potřebuju spojit. Já vím, hoří, já už jdu volat. Družstvu hoří. Jo, jistě, pojďme. Znám, já zlý klíč. No jo. Až když se dalo do deště, tak si milost páni přijedou, že jim to trvalo. Ale pošta říkal, že přijedu a zhracáte. Daleko, vidím, mamo. To je daleko, Petříku. Víš, že jsme se měli dlouho. Pošta říkal, tak proč nepřijeli z Brodu? Já nevím, pane Janda. Dobrý den. Vepřín, povídá to staré, je tam prej špatná instalace. Ale ve Vepříně je úplně nová elektroinstalace. Já tam vozím svačiny, tak to musím vědět, ne? Tak, co si budou dámy přát? Dvě píva, desítky. Nechám si tu vozejk, na ráno. Na shledanou. Na shledanou. Dobrý den. Mladá paní. Ano. Tady máte oznámku na peníze. Já ještě peníze nenosím, ale až půjdete s tržbou, tak Klára vám je dá. No. Jeden rohlík. To si vybrali za listačku tu pravou. Ještě, že nepijí jako ten její. Znaminkovi se nedivím, že vaší rodině nesvěří peníze. Poslyšte, báby Mandausová. Až budu mít ten kurz, tak mi znaminko svěří i ty peníze. Jo. Ale ohledně vás mi říkal a důrazně opakoval, abych vám žádný peníze nedávala. Jo. Jako důchod vašeho starého, víme? Nashledanou. Ježiš, nádoba zprostá. Vyzrazuje poštovní tajemství. Jo, jaký pán, takový krám. Mami, a já pak pojedu za poštou k té drubežárně, můžu, mami? Ne, nemůžeš, tady zůstaneš se mnou. Nikam nepůjdeš, vem si ty oplatky, jo? Budu se stěhovat příští týden. Proč si tady taky něco nenajdeš? Snad něco bude. Petříka vzali do školky, aspoň budu mít víc klidu v práci. Budu se moc do školky vzít kolo. To já nevím, to se musíš zeptat paní učitelky. Tak jste se dočkali, dámy, už nám ho přivezli hrdinu. To musíme oslavit, že jo? Ty hele, Péťo, ty půjdeš k pípě, jo? Budeš to hlídat, já musím do kuchyně, kdyby něco, tak zavoláš. Tak, co tady máme, hospodo? Dárej na stůl, ať ho pořádně oslavíme. Poslouchej, Václavo, ty jsi u mě teď dvojnásobné. Počkej, tak napřed ten vejlet do Hradce a teď ta slepičárna. Po tom vejletu pomlč, to nikdo neví. Václave, prej, neuhořela ani jedna slepice. No, všechny vyhnát do lesa, takže je ženský neseženování za týden. Hotovej pasák slepic. No. Pošto, no. Janda říká, že si hraješ na svatýho Floriana. Za kirku si prej měla, chyběla ti jenom štoudvička. Petře, pojď sem. Hele, kovboj. Ty vyříď Jandovi, že jemu zase chybí v hlavě kousek mozku. Ale on šel domů. Petře, pojď to dojíst, půjdeš spát. Pošto, co je to ten svatý Florian? Přijď za mnou večer domů, já ti to vysvětlím, jo? Jo. Hele, já jsem vám tady omylem sebral nůžky na drát. Takže ti k náradě předepíšeme jenom ten plot, ale ani to ne, ty si ho odpracuješ, viď? Tak panstvo, načte ke stolu, tady je ta lahvinka a skleničky, to musíme oslavit, že jo, pěkně na zdraví a do dna. Já musím do kuchyně, jo. Já jsem se ještě do toho Hradce nedostal, zrovna dneska jsem tam chtěl jet. No to zítra je snad taky den, ne? Ale koukám, že se na to hašení nějak vyfik, že jsi zvoblit nějaký kostelní roucho. Mladá paní. A co, vás ještě pořád baví točit klikou u kasy? Proč ne? Mně se tady líbí. No, což o to, mně se tady taky líbí. A hlavně se leda co dozvím. Tuhle mě dokonce jeden poštovní holub přines zprávu, že někdo, kdo na to vůbec nevypadá, má strojní průmyslovku. Ale já jsem to nikomu neříkala. A není vám to trošku líto? Hele, kovboji, běž a řekni hospodskýmu, ať nám přinese něco pro zahřátí. No ne. Václave, potřebuju si vzít příští týden 3 dny volna. Víte co, Kláro, já se teď dojdu domů převlíct, umejt a potom vás pozvu na 2 deci, jo?
No a tebe taky, inženýre. My totiž musíme do stálce. Přivezli nám tam nábytek. Musíme si ho prohlídnout kvůli reklamacím. Jaký nábytek? Já se totiž příští týden vdávám. Beru si tadyhle Josefa. Jako agronoma? No. Uživačku, to by není dobře. Ty ses nadýchal toho kouře, pojď mi tě doprovodíme domů. Počkej, pojď. To až tady nebo už dřív? No, já jsem přišla do Vítova kvůli Josefovi. Nechtěli jsme, aby to lidi o nás moc věděli. A tenkrát v noci to byl můj bývalý muž. Myslel si, že jste Josef. Dneska za mnou byli z VB, tak se nezvíte. Ne, to... Tak vám gratuluju. Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí, Kláro. Jo. Ahoj, pošto. Ahoj, Petře. Kde jsi nechal kolo? Pichnul jsem kolo u mámy v krámě. Ale, víš co? Přijď za mnou večer domů, já ti ho zalepím, jo? Jo. Dobrý večer. Dobrý večer. Nezlobte se, pane Znaminko, asi jsem poslední. Ne, to nevadí. Prosím. Mami, strejda pošta mi zalepí tu duši, protože se mnou večer k ním. No, a nebudeme strejdu moc obtěžovat. Kdyby neměl čas, tak by mě to nenabídl. To je přece jasnečka. Tak já jdu pro to kolo. Paní Jedličková, přijďte večer s Petrem k nám. Já bych vám chtěl něco nabídnout. Jak nabídnout? Podívejte se, Marie. My si s Petrem rozumíme. Jsme kamarádi. Nechcete se k nám nastěhovat? Do Podkroví. Je to vlastně samostatný byt, měli byste tam naprostý soukromí. Pane Znaminko, co tomu řeknou lidi a co vaše matka? A co tomu řeknou lidi, to je přece úplně jedno. A co tomu řekne maminka, ta vás přijme s otevřenou náručí. Když se vám bude chtít, tak přijdete za náma dolů a když ne, tak se nemusíme vídat. V tom hospodském pokojíku vám to nesvědčí, ani jednomu. Co vy o mě víte, pane Znaminko? Víc, než si myslíte, Marie. Petr potřebuje mít vedle sebe mužskýho, aby spolu cestovali. Teda prstem po mapě. Objevovali neznámý ostrovy. Sestrojili perpetuum mobile. Já to moc dobře znám, Marie. Tak mi večer přijde. Tak už pojď, mami. Zapomněla jste vypsat počet bankovek. Promiňte. Tak příště. A shledanou. Na tebe se vždycky lepili všelijaky. Marie není všelijaká. Je to poctivá holka, která si na sebe viděla a stará se o dítě. No, tak já ti povím, co se o ní říká. To dítě je nemanželský. Lidi jsou k ní laskaví a jenom jí říkají paní Jedličková. Ona je to totiž ve skutečnosti slečna. Ty taky. Co já taky? No, ty jsi taky ve skutečnosti slečna. Slečna Agáta Znaminková. Ale tvůj otec umřel, než ses narodil. A já jsem mu zůstala věrná a starala se jen o tebe. Můj otec neumřel. Daří se mu slušně. Chodí krmit vrabce. Kde s ním mluvil? V Praze, byl jsem se na něj podívat. Nemohl si mě vzít. On byl skoč do pole a já jenom služebná. Ale zůstala jsem mu věrná. A jeho matce jsem dosloužila až do hrobu. A proč? Proč si od nich neodešla? Tomu ty nemůžeš rozumět. Milost paní si mě nechala i s outěžkem v domě. A nikdy o tom nemluvila. Byla laskavá. No, tak ti aspoň trošku vynahradila to, že si na tebe pan štábní kapitán vůbec nepamatuje.
Jak to nepamatuje? Vždyť jsem mu nosila snídaní do postele, hovězí vývar. Nepamatuje si na nic. Mluvil jsem s ním a já jsem rád. No jo, teď jsi doopravdy mrtvý. My se aspoň nemusíme na nic rád, maminko. Někam jdeš? Do hospody? Do sklepa pro víno. A ona přijde? Přijdou oba a zůstanou u nás, maminko.